Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. A je, taťola se zamyslel. Dobré odpoledne. To seš ty, Hurinku. Smano, to jsem já. Cože tak pozdě? Zrovna tady přemýšlím, kde se touláš. Kde bych se toulal? No to já nevím, že no. Hele, tati, ty vždycky říkal, že máme mít rádi zvířátka, že ano? Zvířátka? No dejme tomu, ale kde se stoulal, se ptám. Že jsou ozdobou přírody a pomocníkem člověka, že ano? Kdo zase? No zvířátka. Jo, zvířátka, no samo sebou. A co má být? A taky jsi říkal, že máme ta nebohá holátka chránit. Nebohá holátka? To, že jsem říkal? Simano, nebohá holátka, aby mi nikdo neubližoval. No samo sebou, to se ví, že je máme chránit. Ale počkej, Hurvajs, kam míříš? Co mi chceš namluvit? Ale nic, vůbec nic, tati. Hele, a ty bys nechtěl nějaké zvířátko? Zvířátko? Taťuldo, taťulinko, ty bys nechtěl nějaké zvířátko? Tati... Jaký zvířátko, prosím tebe? Ale taťuldo... Co pak ti žerik nestačí? Já jsem myslel nějaké docela zvláštní zvířátko. Kde bys ho vzal? Pamatuj si zajisté, jak jsme v létě sbírali všelijaké ty byliny a plody pro naši zvířenu. Jak bych se nepamatoval, byla toho tehdy plná spíš. No a za to jsme dostali nejen vstupenky do zoologické zahrady, ale také takové ty losy. No a? No já jsem na ten los vyhrál zvířátko. Šmangote, a to jsi ho musel vzít? Musel. On ten pán pravil, mluvil tak dojímavě, že prý člověk je jediným přítelem němé tváře. A to tím přítelem musíš být zrovna ty? Za moje peníze? Já ti slibuju, taťuldo. Nic neslibuj. Tati. To známe, utečeš si ven za klukama a zas to budu krmit a vyvenčovat. Taťuldo, to není pravda. No, není pravda, zrovna jako žerika. A ty si budeš někde vyvádět. Tati. To bych tě nesměl znát. Ale taťuldo, taťulinku, zlatej milovanej. No, zlatej milovanej, že já ti na to vždycky znovu skočím. Tati, skoč. No tak se pochlup, co pak to vlastně máš? Víš, ono je to opravdu zvláštní zvířátko. Zvláštní říkáš? Simano. No tak mě nenapínej a už ať je to tady. Simano, hned to tady bude. A já se zatím podívám po nějaké krabici. Určitě to bude nějaký krtek nebo kvíčala. Tak pojď, malej, pojď. A neboj se, taťulda je hodnej. Taťulda tě neublíží. Mamo, Hurinku, co je to? To je prosím snad indický, čili Eliphas Maximus zvaný Jumbo, pocházející z pralesu jižní Indie. No to vidím taky, že to není sisel. Mogle, necháš toho? Tak to neboj. Ne, jo, neboj, ale co dělá? Co? Chce tě pohoupat? To je Žužo! Žužo, šmakle, jedeš, jdeš pryč? To jsi nemohl vzít rovnou něco většího? Tohle, abych každou chvíli hledal někde pod pohovkou. Nepochybně žertuješ, taťuldo. Žertuju. Hele, Hurinku, dávej pozor, když všecko rozbije. Neboj se, taťuldo, ten je hodnej. Jo, hodnej, hele, hlídej ho, odžeň ho, šmangote, když to všecko rozmátí. On chce asi něco baštit. Baštit? Nech ty nudle na pokoji, nebo co? Šmangote, kouklej toho nepořádku. To není výhra, to je pomsta tohleto. Ale kde pak to je za odměnu, taťuldo? Jo, za odměnu. Jdeš pryč,
Co pak vy mě s Žirikem nestačíte? Nech to, podívej se. Podívej, jak je zvědavej. Aspoň bude brzo starý. No, tak necháš toho? Jedeš, ten slon musí okamžitě pryč. To Duldu, necháme si ho. Jo, necháme. Nějak to zvládnem, přes léto může být dole na dvorku. A přes zimu v ložnici, co? A jak ho budeme denně tahat po schodech? No to je pravda, po schodech on chodí nerád a pak taky... Co zase? Snad jste nakonec neudělali nějakou škodu, šmanko ty... Ale, no, jak bych ti to řekl... Přiznej se. No, statí, stejně by ses to dozvěděl, tak tedy to bylo nějak takhle. Tak pojď, Jumbičku, pojď, neboj se. Tady ti nikdo neublíží. No pojď, je to jenom pár schodů. No, co ti to udělá? Tak co je, dělí rychle, nebo nás zmrčí paní správcová, dřív než to bude Taťuldou odsouhlasený. No, je pozor, už banán, co ty... No tě, péro, pan Mrkvička má se auta harmoniku. Jumbo, Jumbičko, prosím tě, zapřícám tě honem pryč, pojď pryč, šmankote. No tak takhle nějak to ve vší stručnosti proběhlo. Můj šmankote, že ty si ty kaštany sbíral. Já ti vždycky říkám, že nic se nemá přehánět. Dokonce ani dobrý skutky. Vidíš, už je to tady. To bude určitě nějaká stížnost. Promiňte, že jsem si dovolil vstoupit, ale nebyl jak si na co zaklepat. Posílá mě ředitel zoologické zahrady. Šmanko, dej, promiňte. Jumbo, zase. Ty divochu! No to jste první, kdo se tady dneska zasmál. Tak co pak to zas bude za neštěstí? Stalo se veliké nedopatření. Váš chlapec vyhrál na los číslo 3393. To je v pořádku, ale zřízenec, který měl vybraná zvířata připravit, se spletl. Jumbo nepatří vám a budem si ho muset odvést. Vážně? To mám přijít o svou výhru? Ale ne, dostanete náhradou zvíře, které vám skutečně patří. Jo, tak. To je tedy bájo. A tak vám přijdu, abyste s Jumbovým nástupcem užili hodně radosti. Poroučím se. Tak hotovo, toho slona si můžete odvést. Drobečka zatím nechte venku. Tak, Jumbičku, pojď, chudáčku. To se nedá nic dělat. Pojď. Opatrně, ať se neuhodíš. No vidíš, ještě že jsi zprobůral větší díl. Šmanko, ty, já už taky blázním. Zablaď pánu, že to máme z krku. Drobeček. Jen aby to nebyl nějaký krtek nebo zakrslý bernardín s ovčí hlavou. Tatí. Co pak? Tak já ti vedu to zvířátko. Drobečka, jo? Simono. Tak jsem s ním, ať se podívám. Tati, ono je to opravdu zvláštní zvířátko. Budeť by nebylo, když je zadarmo, že ano. Tak kde pak ho máš? Už se na něj těším. Tak pojď, malej, pojď. Neboj se, Taťulda tě rád uvidí. Jo, cože? Drobeček? No, vzpamatuj se. Drobeček, šmankote, co z toho urvaj se zase vyhrál? No, prosím, a to pořád říkal, jak se těší. Thank you.